Ahoj, dobrý den, já vás vítám u 26. epizody podcastu Lékařské fakulty v Plzni. Do podcastu si zvu každých 14 dní různé osobnosti ze světa medicíny, zdraví a zdravého životního stylu. Mým dnešním hostem je opět výjimečná žena, lékařka, maminka, paní doktorka Ilona Zedníková. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Moc děkuji, že jste přijala moje pozvání do podcastu. Já děkuji za pozvání. Já bych vás na začátek chtěla našim posluchačům trošku představit. Vy jste lékařka v oboru chirurgie, specializujete se na mamologii, ale hned první otázka, kterou bych vám ráda položila a trápí mě celoživotně, je, jestli se správně říká chiruržka anebo chirurgyně. Správně je chirurgyně. Super, tak už to máme jasno. Já bych na vás měla hned na úvod otázku, proč jste si vlastně vybrala studovat medicínu. Takže to celé začalo, když mi byly 4 roky. Narodil se mi mladší bratr a doprovázela jsem ho na takové ty preventivní prohlídky a očkování k dětské lékařce. A úplně mě to prostředí fascinovalo mě, když mu píchali injekce. Když jemu píchali, když vám ne. Ale ani já jsem neměla s tímhletím problém už ani jako dítě, i když mě brali krev nebo cokoliv. Takže od té doby, od těch 4 let jsem začala prohlašovat, že budu dětská lékařka, což mi vydrželo zhruba celou základní školu. Potom na gymnáziu bylo ještě jiné období, kdy jsem nějakou shodou nějakých náhod začala chodit na dramatický kroužek a chtěla jsem jít úplně jiným směrem, chtěla jsem být herečkou, takže v té době jsem třeba moderovala v rádiu, dělala jsem průvodkyni na zámku a nakonec teda mě na damu nevzali, když jsem tam dělala přijímačky a rozhodla jsem se, že teda přece jenom zkusím tu medicínu a pořád ještě jsem v té době chtěla být tou dětskou lékařkou. Což se potom teda zlomilo až ve 4. ročníku, kdy jsme vlastně na té prázdninové praxi byli 14 dnů na chirurgii a tam mě prostě chirurgie naprosto uchvátila, ohromila a pak už jsem byla rozhodnutá, že chirurgie. A nalitujete toho, že vám nevyšla ta damu a že nejste dneska herečka? Dneska už určitě ne. Dobře. No a jaké byly tedy pro vás ty začátky na chirurgii? Protože mluví se o tom, jako, že to je mužský obor, tak jako žena mezi muži. Vůbec jsem to nevnímala nijak negativně. Myslím, že když je tam vlastně na chirurgické klinice, že tady ve fakultní nemocnici je zhruba 40 teda chirurgů, v té době převážně muži, byli jsme tam jenom 3 ženy, tak mě mezi sebe přijali zcela bez problému a absolutně jsem neměla pocit, že bych se tam měla mezi nimi cítit nějak špatně, méněcenně, naprosto rovnocenný partner. Protože my jsme tady o tomhle tématu už mluvili s několika našimi hosty. Já chápu, že na to každý má svůj názor, nikomu ho neberu. Nicméně vy sama zastáváte ten typ názoru, že žena do chirurgie patří, je to tak? Určitě, tak myslím, že žijeme v 21. století a dneska se vlastně jakoby stírají, mám pocit, rozdíly mezi ženou, mužem, každý si to nastaví i v té rodině, prostě jak je potřeba, někteří muži třeba chodí na rodičovskou dovolenou, ženy naopak budují kariéru, což teda není úplně můj případ, mám sama 3 děti, já jsem šťastná, že jsem s nimi mohla být doma a užít si tu rodičovskou dovolenou, ale přesto chirurgie je obor jako každý jiný, to není prostě nějaký speciální obor medicíny a určitě ho zvládá stejně dobře muž jako žena. A mě ještě by zajímalo, protože máte 3 děti, jak jste řekla, což je taky jako zajímavý téma, hlavně pro nás, pro ženy, protože do budoucna třeba taky plánujeme rodinu. Kdy vy jste teda atestovala, jestli před dětma, po dětech, mezi dětma? Tak já mám 3 atestace, to ještě vlastně... Je to byl starý systém. Přesně tak, protože už jsem do práce nastupovala před 20 lety, takže to byl vlastně ještě ten 2stupňový systém, takže měla jsem to štěstí svým způsobem, že tu první atestaci jsem dělala po 3 letech v práci a rozhodla jsem se, že teda do té doby děti nechci, že teda chci si udělat atestaci a to mě vlastně bylo 28 let a potom jsem si pořídila první dítě a
tím, což teda je můj syn, a s tím jsem potom ještě dělala jakoby tu chirurgii druhou a potom ještě atestaci z onkochirurgie, protože se věnuju nádorům prsu, tak je dobré mít i atestaci z onkochirurgie, i když není zatím povinná. A já jsem tam měla větší rozptyl mezi těmi dětmi, takže pak jsem se rozhodla, že teda určitě ještě druhé dítě. A ve 38 letech se mi narodily dvojčata. Takže jste to sfoukla takhle. Takže jsem to takhle sfoukla a bylo to úplně ideální. Tak perfektní. Jsem jenom chtěla jako dodat, jako, že ty ženy, aby se toho nebály ty medičky prostě, že to jako opravdu není jako nějaký jako obor, jako co, prostě je to úplně normální obor, to je úplně jedno, jestli děláte internu nebo chirurgii, jako všude je to těžký svým způsobem. Určitě, tak ono taky záleží, koho máte v tom vedení, že jako ono potom, když, jako myslím, jakoby, kdo je vaším přednostou na té klinice, ono to potom taky hraje roli. Ono je potom teda otázka, se tak traduje, že jako chirurg začne pořádně operovat až tak po 10 letech, co je v tom oboru. Tak ono možná pro ty ženy je to takový komplikovaný právě, když chtějí tu rodinu. A tak ono se to dá skloubit, já jsem taky vždycky, prostě jsem byla doma jakoby rok a potom, přesně to vedení, protože když mě dovolili potom třeba chodit na poloviční úvazek, nebo nějaký, třeba jsem chodila na jeden den v týdnu, když jsem třeba měla syna ročního a dá se to prostě, že se dá operovat a nevypadnout z toho. Takže to vůbec není jako, prostě to není jako nějaký, já v tom nevidím vůbec jako žádný problém. No a bylo to teda tak, že jste těch prvních 10 let držela háky? Ne, v žádném případě. Háky jsem držela první asi 4 měsíce a pak jsem šla dělat amputaci na stehně, to byla moje první operace a to jsem byla úplně vyřízená. To byla veliký výkon, jako to jsem měla fakt hrozný strach. No, prostě to zapluje a musí. Ale tak jako je to zase o tom, že tam je vždycky nějaká asistence, že jo, prostě jo. jako musí si pomáhat z těch chirurgové. Není to o tom, že by mi řekli, udělej amputaci a nikdo si mě nevšiml. Takže já si prostě myslím, že jako ženy v chirurgii by vlastně už dneska nemělo být vůbec téma. A pořád je, no. Prostě by to mělo být tak, jako teď opravdu jaká je dneska doba, teď každý si může v podstatě i změnit pohlaví, jak chce, může být žena, muž, může být to. Ale jak říkáte to i o tom vedení, fakt máme štěstí, že ten pan profesor Třeška, že přednosta chirurgické kliniky, v tomhletom prostě pokrokovej. V životě neměl problém prostě přijmout ženu na chirurgii, když to někde opravdu v těch nemocnicích, na těch klinikách, když se o tom asi nesmí mluvit, tak prostě tam, když přijde žena, tak prostě řeknou, že ji nevezmou na tu chirurgii. A vemte si, jak se to všechno vyvíjí. Jako před 140 lety vlastně žena nemohla studovat na lékařské fakultě. Jo, ještě třeba před 100 lety bylo nemyslitelné, že by žena šla jako pár žen samozřejmě už lékařskou fakultu vystudovali, ale že by jako šli dělat chirurgii. Možná ještě před 50 lety to bylo skoro sci-fi. Dneska prostě, jako, tak vemte si, že na medicínu se hlásí víc žen než mužů. Že? Já jsem to zrovna hledala a bylo to 60% žen, je na medicíně 40% mužů. A jsou i kruhy, třeba u nás tady na medicíně kruh jenom plný holek. Prostě kluci nevím, jako, kde jsou. No tak možná, nevím, chodí třeba víc na nějaký ty technické obory, že jo, ty IT obory, to dneska frčí, no, tak ta medicína je to jako dřina velká, že jo, je to prostě, vidíte to sama, prostě je to denodenní prostě učení, stres a možná ty odjakživat, že jo, ty holky jsou asi takový víc studijní typy. No. Víc odpovědnější možná asi. Ale tak jako, ať určitě by nebylo dobře, kdyby zase se to mělo překlopit a měly by být lékařky převážně ženy, to v žádném případě. To. Ale tak jako vyrovnaně je to fajn, si myslím. A i na tom pracovišti, teď to byla nuda, kdyby tam byly jenom chlapi nebo jenom ženský, ne? No, vždycky ten holčičí kolektiv, ten muž hrozně zpestří, vždycky tak jako nabourá tu drbárnu a i v obráceně to funguje. No já právě, že jsem si vždycky jako mnohem víc rozuměla s klukama než s holkama už jako v dětství, takže právě proto jsem si hrozně i přála na tu chirurgii jako do toho mužského kolektivu, ale zjistila jsem teda, že chlapi jsou mnohem větší drbny než ženský, že jako já tam vlastně vždycky jsem ta, co neví vůbec nic a dozvídám se od těch mých kolegů ty drby. Ale oni se to zase dozvídají od sestřiček a sestřičky vlastně vědí úplně všechno. To je pravda, to je takový začarovaný kruh.
Tak ono jako i ortopedie v podstatě, to já vím, že to je taky chirurgický obor, ale prostě žena v ortopedii, to je taky rarita jako obrovská. A to jsem tady vůbec jako nerozvíjela právě tuhle teorii, že já vlastně jsem chtěla být ortoped. Jo, aha. Já vlastně jsem chtěla být ortoped, protože v tom čtvrťáku na té praxi mě se strašně líbily ty výkony na těch malých kloubech, jo, na ruce a úplně jsem milovala to kladívko, dláto, tu ruční práci a pak jsem vlastně směřovala na tu ortopedii a nakonec teda mě oslovil pan profesor Třeška, jestli bych teda nechtěla jakoby na tu chirurgii, že schání někoho na mamologii, takže jsem to samozřejmě přijala, to se nedala odmítnout a nelituju, jsem šťastná, ale dneska už bych teda ortoped být nechtěla. No. A vždycky jsem všude prohlašovala, že můj vzor je Alžběta Čeňková, jestli víte, kdo to je. Nevím. To je hlavní hrdinka seriálu Nemocnice na kraji města. To jsem neviděla, no, ale pan doktor Chvojka to tady vychvaloval, ten seriál. Já právě, když jsem to poslouchala, že tam o tom mluvil, no. Tak tam vlastně šla na tu ortopedii a tam jí vlastně ten primář řekl, že ze ženy nikdy nemůže být dobrý ortoped. A pak se jí na konci omluvil, že teda jako to dokázal. Tak to byl můj vzor. No ale ještě teda, když jste dělala první amputaci té nohy, tak to jste si trošku splnila sen, ne? Toho ortopeda trochu. To je pravda. Já jsem tu rámovou pilu mohla vzít do ruky, ale potom jsem jí vzala do ruky ještě mockrát a už mě to tak netěšilo. No a není to divný pocit, když potom vezmete tu nohu, která jako prostě byla před chvílí. Když se amputuje ve stehně a opravdu člověk vezme celou tu nohu a takhle ji hodí a ona plácne, že to musíte sterilně, že jo? Protože nesmíte jako někam ji položit, musíte ji prostě hodit z té výšky, tak na to jsem si nikdy nezvykla. To je hrozný. Ale tak nikde se o tom nemluví, ale vlastně jako práce chirurga, jako těch amputací, to je ve službách se skoro nic jiného nedělá, než že se amputuje, jako to je jeden z nejčastějších vlastně výkonů. Ale to nedělají ortopedi, nebo to dělají? Ne, samozřejmě oni dělají, ortopedi dělají amputace traumatický, když je to úraz. Ale ty amputace vlastně u těch ischemických nebo diabetických nohou, tak to dělají chirurgové. Jo, to vlastně říkal profesor Maláček v rámci ischemických chorob. Takže jako, když jsem si počítala výkony k atestaci, tak amputací jsem měla jednoznačně nejvíc. To je zajímavý. To bych neřekla. Bych řekla, jako, když je to ta všeobecná chirurgie, tak bych předpokládala nějaké jako břišní operace. No a tak samozřejmě, že appendektomie, cholecystektomie, to je jasný, to je taky jako na běžícím pásu, ale ty amputace prostě vedou. Ještě mě napadla otázka, jestli vaše děti by chtěly studovat medicínu, jestli mají třeba ve vás vzor. No jako když byl můj syn malej, když mu bylo takových těch 5-6 let, tak to bylo vždycky vtipný, když jsem ho večer uspávala, tak jsem mu musela vyprávět, co jsem ten den operovala. Takže samozřejmě tím, jak se ty operace zase nestřídají, tak jsem si to tak musela jako vymýšlet, jako, co jsem zrovna dělala, aby to bylo jako zajímavý, pestrý, to mělo jako obrovskou touhu, že teda chce být taky chirurg. Ale už ho to pustilo, teď už ani na střední školu teda nechtěl, na gymnázium a šel na elektrotechnickou průmyslovku, na technický liceum a IT obor, no. Má takovou představu, že bude mít jednoduchý život za hodně peněz. To je rozumný, to schválně. A dcery jsou ještě malý, těm je 6 let a zatím chtějí být zpěvačky. Jo, takže ale taky to mají trošku po vás, ne? To damu a... To je pravda, takže teď jsme se teda přihlásili do základní umělecké školy na zpěv a uvidíme, co bude dál. Uvidíme, dobře. No já bych se v naší epizodě chtěla právě věnovat vašemu oboru, vaší specializaci mamologii. My v České republice máme mnoho těch mamografických pracovišť a ženám chodí zvací dopisy, můžou absolvovat mamografická vyšetření od zdravotních pojišťoven nahrazená. Řada kampaní se také koná, ale i přesto umírá na rakovinu prsu stále hodně žen. Výskyt zhoubných nádorů rovněž roste. Čím to je? Podceňujeme prevenci? Prevenci určitě nepodceňujeme. Tohle je vlastně celosvětový problém. Celosvětově neustále roste počet nádorů všech, nejen nádorů prsu. Proč je tomu tak, v podstatě nevíme, protože úplnou prevenci rakovinového onemocnění neznáme, ale důležité je právě, že ta prevence funguje, takže sice ženy onemocní rakovinou prsu, ano, ale většina z nich se vyléčí, protože se na tu rakovinu přijde včas.
A vyskytuje se potom teda rakovina prsu pouze u žen, nebo může být i u mužů? Vyskytuje se i u mužů, protože samozřejmě i muži mají mléčnou žlázu, i když rudimentální, a každý rok v současné době v České republice onemocní zhruba 7 000 žen rakovinou prsu a 70 mužů, to znamená 1% těch nádorů připadá na muže. A já vím, že i u nás na medicíně jsme se učili o takzvané mutaci BRCA. Ta se vyskytuje jenom u žen nebo i u mužů, nebo jak to je? Samozřejmě mutace BRCA genu je nejznámější. Těch mutací teď už je mnohem víc, u kterých je vyšší riziko rakoviny prsu. A ty mutované geny mají jak ženy, tak muži. Ale zatímco u žen je větší pravděpodobnost vzniku rakoviny prsu, až 85% při této mutaci, tak u mužů tam je vyšší riziko rakoviny prostaty. Tam to ten karcinom prsu až tolik neovlivňuje. A dělá se u nich potom taky screening? No, screening na rakovinu prsu ne, protože tam se předpokládá, že ten muž tu bulku si prostě vyhmatá velmi časně, takže jakoby muži s BRCA mutací do mamologických poraden nechodí. Takže pouze u žen se dělá screening. A myslíte si, že jsou tedy ženy, co se týče prevence chození na ty prohlídky dneska zodpovědnější, když to můžete třeba srovnat, jak to bylo třeba před těmi 20 lety? Samozřejmě je velká mediální masáž, probíhají různé kampaně, takže řekla bych, že dneska už ta osvěta je veliká, takže ženy se snaží, chodí na ty preventivní prohlídky, ale pořád je určitá skupina žen, která byla, je a bude, které to prostě podceňují a na ty prevence nechodí. Ale všeobecně bych řekla, že velké procento těch žen chodí. A v jakých případech potom by měly podstupovat to vyšetření? Nebo od kdy? Takže takzvaný mamografický screening, což je vlastně teda screeningový preventivní program odhalování karcinomu prsu včas, probíhá v České republice už 20 let, od roku 2002 a je pro ženy od 45 let věku. To znamená, ve 45 letech by žena poprvé měla jít na to mamografické vyšetření a potom chodí každé 2 roky. Vlastně horní hranice tam není, je to až do smrti. A musí podstupovat nutně mamografii nebo může i sono? Protože já jsem třeba na různých těch diskuzních webech a blozích, jako je třeba Modrý kotník a e-mimino, tak tam ty ženy totálně kritizují mamografii, že to je škodlivý záření, tak jaký tohle je bohužel zase daň naší doby, kdy na internetu jsou dostupné všechny možné informace a nejen ty správné informace. Vy když napíšete, že jste profesorka mudr-pudr, vymyslíte si 8 titulů a napíšete tam nějaký svůj názor, tak samozřejmě bude určitá skupina lidí, která se toho chytí a bude ten názor šířit dál. To je vlastně věc, kterou já bojuju každý den, když posílám ženy na mamografické vyšetření, tak vždycky je určité procento, které mi řekne, že tam nepůjde, že je to škodlivé, že mamografie způsobuje rakovinové bujení v prsu a tak dále, takže já se jim snažím všem vysvětlit, že to tak samozřejmě není, že každá metoda, která je určená jako screeningová, nemůže být zdraví nebezpečná. A je to lety ověřené, mamograf určitě nezpůsobuje rakovinové bujení prsu a mamografie je zatím jedinou spolehlivou metodou, nemáme zatím žádnou lepší metodu, která dokáže ten nádor v tom prsu odhalit včas, protože například ty patologické mikrokalcifikace, které jsou ve velkém procentu případů první známkou toho rakovinového bujení, na žádném jiném vyšetření neuvidíte. Můžete člověka poslat na PET/MR vyšetření, ale to je něco tak nákladného, že nebudete používat jako screeningovou metodu. Takže levná, dostupná a spolehlivá metoda je mamografie. To záření je velmi slabé, šetrné, protože vlastně proniká jenom přes měkké tkáně. A je potom opravdu možné, že ani mamograf neodhalí rakovinu, protože i to je častý argument právě těchto žen? Určitě, proto právě máme tu sonografii, která je jako metoda doplňková.
je samozřejmě vhodná pro mladé ženy, protože ty obrazy toho prsu vlastně na té mamografii dělíme podle přehlednosti té žlázy na tabár 1 až tabár 5. A tabár 1, 2, 3 jsou dobře přehledné žlázy, tam většinou ten nádor neunikne, ale žlázy typu tabár 4 a 5, to jsou prostě denzní, nepřehledné mastopatické žlázy, kde je potřeba ještě doplnit tu sonografii prsů, aby právě tam něco neuniklo pozornosti. Mikrokalcifikace by byly vidět vlastně v každé té žláze, ale ta sonografie se potom doplňuje u těch nepřehledných prsou. A sonografie je samozřejmě metoda vhodná pro mladé ženy do 40 let, ženy těhotné, kojící a například ženy s prsními implantáty. Tam je to taky vhodnější metoda, ta sonografie. Můžete potom nějak srovnat ty šance na vyléčení dnes a v době právě před 20 lety, když byl ženám diagnostikován nádor prsu? Tak samozřejmě právě díky tomu mamografickému screeningu odhalujeme nádory v prsu mnohem menších rozměrů. To znamená, že většina těch nádorů se dnes odhalí ve stádiu 1, což jsou malé nádory do 2 cm bez postižení axilárních uzlin. Na rozdíl vlastně dřív ženy přišly s tím, že si vyhmataly bulku před vznikem screeningu a to už většinou byly stádia 2 až 3, kde se uvádí to 5leté přežití zhruba 75%, když se to odhalí v tom prvním stádiu, tak tam se blížíme skoro 100% uzdravení, pokud se nejedná o nějaký úplně šílený prostě biologický typ nádoru. A je pravda, že většina žen řekne, že jim tu bulku nahmátl jejich partner? No většina ne, já myslím, že některý se třeba stydí, nebo některý třeba partnera nemají, ale samozřejmě určité procento žen přijde a řekne, že partner za tím stojí. Domácí samovyšetřování je důležité. A k tomu bych se právě chtěla hnedka dostat. Jak by mělo takové samovyšetření probíhat? S partnerem nebo bez partnera? Tak zatím se vezmeme bez partnera. Dobře, tak s partnerem si to asi umíme každý představit, to nechám na fantazii posluchačů. A samovyšetřování je samozřejmě důležité pro všechny ženy, řeknu už i dívky, třeba od 15 let až do smrti. Je dobré jednou měsíčně provádět samovyšetření. U žen, které mají menstruační cyklus, se vyšetření provádí po měsíčkách, kdy ta žláza je nejpřehlednější. A vyšetří se teda žena ve stoje, před zrcadlem, prohlédne si prsa, jestli tam nevidí nějakou anomálii, vtaženinu, zarudnutí té kůže a pak samozřejmě i vleže. Ale na to jsou návody na internetu, to se dá samozřejmě najít. No a měla by být potom třeba nějaká skupina žen, která by měla být právě obezřetnější, samovyšetření by měla provádět častěji? No, myslím si, že to samovyšetření opravdu stačí jednou měsíčně, protože potom jsou právě ženy, co vyšetřují prsa si pomalu každý den a pak jsou z toho nervózní a mají pocit, že prostě teď vyhmatali bulku a hroutí se z toho, takže ideálně opravdu jenom jednou měsíčně, aby jste byli schopní vůbec zaznamenat nějaký jakoby rozdíl na těch prsou, jo? Protože nádory prsu všeobecně jsou nádory, které rostou velmi pomalu. Udává se zhruba 1 mm za měsíc, pokud se nejedná o nějakou extrémně agresivní formu toho nádoru. Takže tam to nechce ty prsa vyšetřovat až tak často, aby zbytečně nevznikla nějaká nervozita. Takže i když neznáme úplně ty rizikové faktory, vlastně, proč ta rakovina prsu vzniká, tak víme teda, že samozřejmě jsou ty genetické formy, tak u těch žen je dobré ne úplně, že samovyšetření, ale měly by častěji chodit na ty preventivní prohlídky, mamografické, sonografické, na to klinické vyšetření a u nich se vlastně do toho vyšetřovacího schématu zapojuje i magnetická rezonance prsů. No a potom jsou ženy, kde třeba není prokázaná genetická mutace, ale opakovaně se v rodině ten nádor prsu vyskytuje. Jo, takže pokud je to prababička, babička, maminka, tak u těch žen taky doporučuji, aby na ty kontroly sonografické, když jsou mladé a potom v kombinaci s tou mamografií chodili samozřejmě častěji. No vy jste říkala, že konkrétní rizikový faktory neznáte, ale jsou nějaké obecné, aspoň něco? Tak jako u všech jiných nádorů je to samozřejmě obezita,
třeba nezdravý životní styl, nedostatek pohybu a potom teda ionizující záření, kdy vlastně ženy třeba, které v mládí podstoupily radiaci na oblast hrudníku, třeba při Hodgkinově lymfomu, tak ty jsou taky více ohroženy vznikem karcinomu prsu, takže už taky jsem samozřejmě několik takových žen operovala. Hraje roli i věk? Je nějaká třeba věková skupina více predisponovaná? Takže víme, že úplně taková Gaussova křivka, víme, že úplně nejčastěji se ta rakovina prsu vyskytuje u žen mezi 60 a 70 lety života. Úplnou raritou je to před 20. rokem života a pak zase samozřejmě po té 80. to zase klesá. Já si myslím, že by naše posluchačky především teda asi zajímala i otázka odkládání těhotenství, jestli to na to má nějaký vliv, jestli se dělaly nějaké studie. Ano, to je taky vlastně jeden teda z rizikových faktorů, kdy vlastně první těhotenství po 30. roce života lehce zvyšuje pravděpodobnost rakoviny prsu, ale tak to mají medičky smůlu. To se prostě přesně, to se uvidí časem. Teď zase rodí málo kdo už do ty 30. No a co potom třeba absence kojení? Ta na to má nějaký vliv? No, ono nejde vlastně ani tak jako o kojení a o ty těhotenství, ale jde o to, že když bychom si to vzali globálně, čím větší počet ovulačních cyklů v životě ženy, tím je větší riziko rakoviny prsu, protože ty nádory jsou ve většině případů závislé na těch ženských hormonech. Takže samozřejmě čím víc je těhotenství, čím díl ta žena kojí, tím méně má těch ovulací a větší šanci, že tu rakovinu prsu nedostane. Takže i když má dívka dříve první menstruaci, tak tím pádem má větší riziko. Je to tak. No a velké téma, a to jako napříč nejenom mamologii, ale napříč veškerými obory, je hormonální antikoncepce. Ta nějakým způsobem s tím souvisí? Já vždycky bohužel teda taky medičky trošku děsím při přednášce o karcinomu prsu, že tam proběhla velká studie, kdy ta hormonální antikoncepce zvyšuje riziko rakoviny prsu, ale jenom u žen, které začnou užívat před 20. rokem života. Ale to je většina žen. Přesně tak, protože to je věk, kdy nechcete otěhotnět. Ale zase, když ji vysadíte, tak po 5 letech už se dostáváte do normální procentuální populace. Takže když já jsem ji vysadila tak před 3 roky, tak ještě 2 roky mám šanci, že budu mít rakovinu prsu a pak už budu jako dobrá. Přesně, no, tak pak už se zařadíte do toho normálního, kdy každá žena má zhruba za život asi 13% pravděpodobnost, že onemocní tou rakovinou prsu. No já jsem ráda, že o tom mluvíte, protože to je prostě téma, které někdo hormonální antikoncepci chválí. Typicky muži, gynekologové chválí hormonální antikoncepci. Já nevím, kde se to vzalo, ale je to tak. Já chápu, že to má své výhody, své nevýhody, ale je podle mě důležité si ty rizika taky zmínit. Já nevím, jestli se to může říct do éteru. Ta antikoncepce bych řekla, že samozřejmě taky bude trošku lobbying farmaceutických firem. To dáme do popisku našeho rozhovoru, protože to je teda clickbait úplně obrovský. Můžete potom teda popsat, co se děje v případě, že ženám diagnostikujete nádor prsu? Takže přijde žena, která teda už má potvrzený nádor v prsu, přijde do mamologické poradny a většinou, já nevím, řeknu 90% případů nejprve vlastně podstoupí operační řešení, kdy máme 2 druhy výkonů, buď teda se ten nádor z toho prsu vyřízne, anebo se provádí takzvaná mastektomie, což je vlastně teda odstranění celého toho prsu. Má to svoje indikace, necháváme to částečně vlastně i na rozhodnutí té pacientky, jaký výkon ona preferuje a potom následuje léčba na onkologii, která vlastně se stává z léčby systémové, což je chemoterapie, hormonální terapie, biologická terapie, to se samozřejmě různě kombinuje podle toho, jak je to potřeba. A potom také léčba ještě lokální ozáření toho prsu. To samozřejmě, jak ta léčba bude probíhat, že ta léčba je opravdu velmi multimodální, ten karcinom prsu je systémové onemocnění, není to jenom, že bychom mohli vyříznout nádor a ta žena byla uzdravená.
A to, jak bude léčba probíhat, není rozhodnutí jednoho člověka. Musí se vždycky sejít multioborový tým, kde vlastně je účasten teda chirurg, mamolog, je tam účasten onkolog, radiodiagnostik, plastický chirurg a všichni dohromady vlastně se domluví, jak by teda ta léčba měla probíhat. A v jakém případě potom přistupujete právě k odstranění celého prsu? Takže tam jsou jasná indikace k mastektomii, je nejhorší vlastně forma toho nádoru prsu a to je eryzipyloidní karcinom, vlastně jakoby zánětlivá forma toho nádoru, který vlastně difuzně postihuje celý prs. Potom jsou to multilokulární nádory, které vytvářejí více ložisek prsu. A potom třeba, když už je žena po záchovném výkonu na prsu a má recidivu v tom stejném prsu, tak tam vlastně už také se musí provést mastektomie. A pak právě to přání té pacientky. Pokud ona to tak cítí, že bude klidnější, když se prostě odstraní celý prst, tak její přání respektujeme, i když se jedná o malý nádor. Takže dá se říct, že se může využít tahle operace i v rámci prevence u žen, které mají třeba vysoké riziko vzniku karcinomu? Přesně tak. Jo? Pokud má žena z genetiky právě stanovené na základě té genetické mutace vysoké riziko rakoviny prsu, může se ona rozhodnout, že postoupí oboustrannou preventivní mastektomii. Odstraňují se potom i uzliny? Bere se to? Ne, u toho ne. Když tam prostě není ten nádor, tak se uzliny neodstraňují. No a využíváte potom teda během operace peroperační biopsie? Jak to potom probíhá? Dnes už by to mělo být vlastně standard. Jo. Bez toho by pracoviště vůbec nemělo nádory prsu operovat, bez možnosti peroperační biopsie, protože pokud teda děláme ten záchovný výkon na prsu, kdy vlastně vyřízneme jenom ten nádor z prsu s nějakým ochranným lemem, tak vždycky by ten preparát měl být odeslaný během té operace na peroperační biopsii, aby nám patolog řekl, že opravdu ten nádor máme odstraněný celý, že tam nejsme někde tím nádorem v té resekční linii. Pokud nám nahlásí, že máme pozitivní tu resekční linii, nebo že ten okraj je těsný, což znamená do 1 mm, tak vždycky ještě přibíráme vlastně lamelu té tkáně z toho místa, kde se ten nádor dotýká. A jak dlouho potom trvá tohleto odeslání a zhodnocení toho nálezu? No, máme to velmi rychlé a je to vždycky do 20 minut. Já si pamatuju, že když jsme měli ještě ve třeťáku patologii na Borech, tak jsme tam měli paní doktorku, která přišla a řekla nějak, teďka s vámi nemůžu mít výuku, přišlo mi prso, kdo chcete, pojďte se podívat. Tak já jsem se běžela právě podívat a viděla jsem ten celý proces a byl to fakt fofr. Ona se vůbec nijak nezdržovala. Laborantka, oni byli tak sehraný, rychle zmrazit, rychle pod mikroskop, bylo to jako dobrá práce. Jsou opravdu skvělí. Máme tady skvělý tým těch patologů, takže ta spolupráce je úplně úžasná. Takže spolupracujete se Šiklovým ústavem teda? Ano, ale oni vlastně tím, že my vlastně operujeme na Lochutině, tak oni tam mají svoje pracoviště. Jo? To ne, že by se to vozilo na Bory, to by opravdu trvalo asi díl, ale my vlastně máme operační sály v 1. patře a patologie sídlí v 6. patře, takže jenom se musí sanitárka musí vyběhnout několik schodů. To má v rámci tréninku. A máte teďka třeba řadu operací prsu, které třeba čekají na tu operaci, že se to posunulo kvůli covidu? Naštěstí ne, protože i když vlastně byl omezený ten operační program, tak ty operativa těch nádorů všeobecně běžela pořád. Jo? Že jsme každý den na 1 nebo na 2 sálech mohli operovat. Takže těch nádorů prsu se to nějak nedotklo. Jo, takže to by nešlo, protože prostě snažíme se, aby do měsíce vždycky prostě ty ženy od té diagnózy byly odoperované týden. Mně ještě napadla doplňková otázka k té operaci. Jak dlouho tak zhruba trvá taková operace? Operace trvá přibližně hodinu. Jo, je to jak kdy, samozřejmě kolem ty záchovné výkony, když to jde dobře, tak trvají třeba 40-45 minut, když se potom dělá mastektomie a k tomu třeba exenterace axily, kdy se odstraňují teda ty uzliny, tak je to kolem hodiny a půl. A to jsme tady třeba ještě nezmínili, což si myslím, že je velmi podstatná taky součást té operace, že my vlastně tady na naší chirurgické klinice nabízíme i při té mastektomii okamžitou rekonstrukci toho prsu ve spolupráci s plastickým chirurgem. Takže když jsou to třeba mladé ženy, které musí podstoupit tu mastektomii, že je tam třeba rozsáhlejší nález, tak se rovnou pod prsní sval vloží ten silikonový implantát a žena se probudí
a má prst, což pro tu psychiku je velmi podstatné. Určitě. No tak to je pro mě novinka, protože já jsem vlastně doposavať jsem si myslela, že nejdřív krok 1 odstranit, pak žena podstupuje třeba, a to by mě teda zajímalo ve chvíli, kdy se dá ten implantát, tak může být potom nějaká ta chemoterapie nebo následná léčba. Určitě, neovlivní to žádnou následnou léčbu. Mě by ještě zajímalo, to je spíš otázka na vás, jak se k vám konkrétně ženy mohou dostat k vám na vyšetření? No tak vlastně ve fakultní nemocnici existuje mamologická poradna, kde když mají nějaký problém, tak se můžou objednat. A já ještě kromě fakultní nemocnice, tak taky pracuji v soukromé mamologické poradně na poliklinice na Doubravce a tam se těch vyšetření dá zvládnout mnohem víc, protože v nemocnici samozřejmě víc operuju a mám víc práce s těmi ženami s tím karcinomem prsu a potom takové ty preventivní prohlídky a nebo ty různé konzultace se dají řešit potom i v té soukromé ambulanci. A jaká je potom čekací lhůta na takové vyšetření? No samozřejmě my jsme chirurgové, takže do týdne. Do týdne. Není to jako, no tak dneska je duben, no tak v září nejdřív. Ne, to v žádném případě neexistuje. Člověk se musí taky vcítit do toho člověka, který v tu chvíli má problém a v podstatě se bojí o život. Takže nikdy se nečeká díl než týden. No tak blížíme se už do finále. Já si myslím, že jak jste to takhle popisovala, tak máte docela náročné povolání, protože svým pacientkám sdělujete i mnohdy nepříjemné prognózy a diagnózy. Jak si potom dobíjíte baterky? Tak samozřejmě je to moje rodina, moje děti, kde dobíjím baterky poměrně dostatečně. Tam v podstatě přijdu domů a nemám čas jako odpočívat s těma. Všechny 3 děti ještě jsou školního věku, takže je hodně práce v domácnosti, hodně vaření. Mám ráda práci na zahradě. Teď poslední 2 roky jsem se taky začala běhat, takže když potřebuju vyčistit hlavu, tak prostě uteču do lesa a strávím 1 až 2 hodiny v lese. To běháte ty 2 hodiny? To běhám, ty, no. Jo, tak To už teďko zvládnu, no. Já jsem se před 2 lety zvedla z gauče a postupně jsem se dostala až na ten půlmaraton zhruba. Ale tak tam si vyčistím hlavu hodně. Prostě když běžím, tak nechám všechno za sebou a s tím taky souvisí ještě zdravá strava, kdy jsem teď docela se do toho jako dala, protože strašně ráda vařím, peču, takže jsem začala zkoušet různý zdravý recepty a peču bez cukru, bez mouky. Ne, myslím si, že se fakt cítím dobře, nejsem vůbec unavená, nebo vůbec. No není to na vás vidět. Nebývám unavená, prostě opravdu teď se cítím ve skvělé kondici a i po té psychické stránce se cítím dobře. To je krásný, že to říkáte. V dnešní době jakoby říct, že třeba se máte dobře a cítíte se dobře, trošku takový, lidi to neradi slyší. Takže někoho naštvu, jo? Teďka se tady všichni říkají, no sakra, zkouškový, tak já se mám špatně a tady paní doktorka už to má všechno za sebou. To nejhorší. Přesně to. Prostě já třeba vím, že prostě budu zdravá až do 100 let. A tak to bude. Dělám pro to všechno. Moc vám to přeji. Dělám pro to maximum. Ale tak vypadáte mladě, tyjo. Kolik vám je? To je blbá otázka. 45. No, tyjo. Já bych, nevím, no. Tak jako já taky vypadám hodně mladě, takže mám i taky jako jiný zkreslený vnímání. Ale normálně, to bych vám řekla třeba o 10 míň určitě. Tak to děkuji. To vám asi říkají, ale běžně, ne? Ale tak jako, jo, musím říct, že docela jo. Že jako, no snažím se, no, dělám pro to všechno, že jo, aby člověk nějak se cítil a vypadal. Ještě mám ty malé děti, tak no, kvůli tomu mládnete tak. Jako, musím se za mě nestydit. Jo, takhle. Až budou moje holčičky v pubertě, tak aby si nemysleli, že jsem babička třeba jejich. Ne, to si všichni budou myslet, že jdou se starší ségrou na nákupy. No, já bych na vás měla úplně poslední otázku, jestli byste chtěla něco vzkázat našim posluchačům na závěr. No tak samozřejmě něco pozitivního. Určitě. Při tom zkouškovém období. No.
Tak jak bychom to shrnuli? Musíme si uvědomit, že na život máme jenom jeden pokus, takže je škoda ho promarnit. Je dobrý prostě žít naplno, vyzkoušet všechno, co člověk vyzkoušet chce, usmívat se, potom je všechno v životě jednodušší a prostě žít. Paní doktorko, to bylo moc krásný na závěru, opravdu pozitivní, velmi inspirativní. Já bych vám moc chtěla poděkovat za rozhovor, že jste přijala pozvání, že jste se s námi podělila o své zkušenosti, znalosti, především právě v oblasti mamologie a rakoviny prsu. Mějte se moc hezky a nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou.